Dobrý den. Rok 2022 se s námi zatím moc nepáře. Akcie a kryptoměny nyní padají obrovskou rychlostí. Dokonce i konzervativní investice, jako jsou nemovitosti, klesají na ceně. Ekonomové tvrdí, že splaskla i realitní bublina. Takže možná teď tápete, kam se svými výnosy, tak abyste je ochránili před inflací. A není to lehké. Řada klasických investičních instrumentů je nyní značně nestabilní. Právě jsme totiž pravděpodobně na počátku největší krize 21. století. A není se čemu divit. Válka v Evropě zdražuje základní potraviny, plyn, energii. Všimněte si třeba, kolik stojí v současné době máslo nebo mouka. K tomu se ještě pomalu probíráme z největší pandemie za posledních 100 let. V Americe proběhla obrovská inflační vlna, která měla podporovat ekonomiku v těžkých dobách. Ale výsledek je, že všechno zásadně zdražilo. Takže co teď, kam se schovat? V krizi se vyplácí sázet na jistotu. Investujte do komodit, jejíž cena roste i přes probíhající krizi. Já sama investuji do jedné z nich. Do takové, která v posledních dobou značně nabývá na hodnotě. Možná už tušíte, o čem mluvím. Jsem členkou českého ekologického startupu s českými kořeny, který právě hledá investory, klidně i drobné, protože nejnižší vklad je 100 dolarů. Nemusíte tedy investovat 10 tisíce. Vaše peníze budou vloženy do produkce této zázračné komodity, a jakmile bude vyprodukována, prodá se na trhu a vy získáte svou investici zpět společně s ní i výnos z prodeje. Takže klikněte po tohle video a zjistěte, o jakou komoditu jde. A sadím se, že zjistíte, o co jde, s radostí zainvestujete, protože tohle je sázka na jistotu.